Ahoj všichni ve spolek, zdravím dámy, pány, všechny dogmeny, dogmenky, všechny milovníky pejsků. A proč tohleto video? Já jsem se na velmi dlouhou dobu odmlčel, nicméně to mě úplně nezastavilo nad sny a plněním si snů. I když není tajemstvím, že zhruba před rokem a půl jsem přišel o pejska, mi umřel a bohužel z důvodu pracovních a časových si to zvíře momentálně pořizovat nemůžu, ale nechci, protože přece nebudu kázat vodu a pít víno, pokud zkrátka momentálně nejsem tomu pejskovi schopnej ten čas dát a tu mou pozornost a energii, tak já vlastně toho pejska teď si opravdu dovolit nemůžu, ale nechci. Prostě chci trošičku příkladem. Takže nicméně, abych z toho úplně nevypadnul a navíc mám v hlavě takový projekt, se kterým bych chtěl od vás pomoct a proč v podstatě točím tohle úvodní videjko, je, že už velmi dlouhou dobu se chystám na dokumentaci vaší práce s pejsky. A pokud je to váš život nebo zaměstnání, dokonce pracujete jako psovod u záchranářů, u zbrojených složek, pohybujete se ve sportovní kinologii, ať jako třeba figurant, jako závodník, trenér, a chtěli byste se o vaše úspěchy podělit, nebo máte zkrátka nějaké zajímavé plemeno, které tady v České republice není hodně zastoupeno, nebo je vzácné, nebo máte zkrátka výstavní výsledky, tak já bych byl strašně rád, aby jste mě zkontaktovali, a já určitě nad těmi nejzajímavějšími návrhy, podněty si sednu a ozvu se. Protože bych moc rád vytvořil takovou, možná dokonce talk show nebo podcast, takový dokument, kombinaci. Nechci být příliš zaměřený a jsem takový trošičku volnomyšlenkář a hrozně rád improvizuju, tak bych byl strašně rád, kdybyste mě zkrátka zkontaktovali, nebo pokud někoho znáte, s kým by se dalo natočit nějaký zajímavý povídání a ukázka, tak se určitě ozvěte. Já vám děkuju za pozornost a mějte se krásně. Ahoj.